Takže dobrý den, televizní diváci. Nacházíme se zrovna v Citroenu AX na dálnici z Olomouce do Mohelnice a máme jeden technický problém. Moje AXO mě přestalo dobíjet od 100 km a výše. Takže jestliže jedu nad 100 km za hodinu, tak prostě nedobíjí. Bohužel musím dojet do Prahy dneska, takže se podíváme na to, jak se aspoň problém projevuje, abychom to měli pro servisáky. Takže můj testovací element je moje rádio, které když nemá proud, tak nehraje. Takže zesílím rádio a zrychlím rychlost přes 100 km v hodině. No. A teďka zpomalíme. Znova zrychlíme. Zrychlujeme, no a nyní nám přestalo dobíjet auto. Když zpomalíme zase pod 100 km v hodině, zpomalujeme. Znova zrychlíme. A zase nic. A zpomalíme. Zpomalujeme k 90 km. Nyní altík dává hodně proudu. A to je můj problém. Zkusíme se to vyřešit někdy v Roztokách snad, během týdne. Tak doufám, že kluci budou spolupracovat. Úrník, zase musím zpomalit, abych mohl poslouchat své fajné písničky. Takže, nashledanou.